pojďte dál. Pojďte se položit. Můžete s botama nahoru na to lůžko a jenom si to vyhrňte, to tričko. A rozepněte kalhoty, může být, ano. Položte se. Tak, ultrazvukové vyšetření se vůbec nemusí bát, nikdo z pacientů, nikdo i z těch, kteří chodí na preventivní vyšetření, protože to vyšetření je absolutně nebolestivé. Je to vyšetření v tomto smyslu příjemné, je to jedno z mála příjemných vyšetření u lékaře. Používáme k vyšetření ultrazvukový přístroj, toto je hlavní součást toho přístroje, sonda ultrazvuková, která jezdí po těle. Je to zcela hladký povrch té sondy, takový gumový trošičku. A abychom docelili dobrého kontaktu s tou kůží, abychom tedy, tak říkajíc, prosvětlili nebo prozářili nebo proultrazvukovali ten strukturu toho těla nebo orgán, tak musíme na to tělo dát gel. Je to ultrazvukový gel a není vůbec mastný, je trošičku takový lepkavý jenom. Rozmaže se po té oblasti, kde chci vyšetřovat. Ani to, předpokládám, ani nestudí u vás, nestudí vás to, není to nepříjemné, doufám. A můžeme vyšetřovat. Ultrazvukové vyšetření je příjemné nejen tím, že nebolí, ale také tím, co všecko na ně můžu zobrazit. Můžu zobrazit všechny orgány, v podstatě všechny orgány dutiny břišní, můžu částečně zobrazit orgány dutiny hrudní, nemůžu zobrazit ultrazvukem kosti a nemůžu zobrazit vzduch. To znamená, že nemohu zobrazit plíce, přes vzduch v dutině hrudní to ultrazvukové záření nejde a zrovna tak se odráží od kostí, takže vidíme jenom třeba linii kosti a od toho odraz. Tak to vypadá typický ultrazvukový obraz na monitoru lékaře. Tady mám třeba játra, oblast jater a žlučník. U pacientky můžeme vyšetřit slinivku břišní, můžeme vyšetřit oblast nad slinivkou žaludek, dokonce tady mám vzduch, který je obsažen v žaludku. Můžu se podívat na levou stranu, na slezinu a ledviny. Tady je oblast levé ledviny, trošku je to hůře vidět proti tomu světlu. My jsme totiž zvyklí na ultrazvuku a vlastně v celém tom oboru, v celém tom rentgenu jsme zvyklí pracovat v pološeru. Je to taková zvláštní situace, když 8 hodin pracujete v takovém pološeru, nebo dokonce skoro tmě, ale jsme na to zvyklí, je to náš obor prostě. A tím, že se díváme na monitory, a většina těch přístrojů našich má monitory, tak to pro nás není nic abnormálního, je to prostě běžná práce. Takže, jak říkám, z dutiny břišní můžeme zobrazit všechny orgány, které tady jsou, v malé pánvi, potom už ženské orgány samozřejmě, můžeme zobrazit cévy, můžeme zobrazit močový měchýř a tak dále. Pokud netlačím na to břicho, pokud pacient nemá nějaké bolesti v tom břichu, tak si myslím, že to vyšetření absolutně nepřináší žádný diskomfort. Samozřejmě základní vyšetřovací metodou nebo základním orgánem, který se vyšetřuje na hrudníku, jsou prsa u ženy. I u mužů pochopitelně můžeme vyšetřit prsní žlázu, ale u ženy je to daleko samozřejmě přínosnější, protože těch patologických stavů v ženském prsu je podstatně více u mužského prsu. Používám na to trošičku jiný typ sondy, jinak je to vyšetření naprosto stejné. Je to vyšetření touto lineární sondou, říkáme ji lineární, vidíte, že je v rovině, že to rovinná sonda a má menší dosah do hloubky naproti té konvexní sondě, ale má daleko větší, lepší zobrazovací schopnost. Jestli můžu naznačit, jestli si můžete vyhrnout ještě, paní, trošičku výborně. Takže vyšetřuje se úplně stejně jako v dutině břišní, prostě přejíždíme po prsní žláze, abychom zjistili, jestli jsou tam nějaké ložiskové změny nebo nejsou. Ložiskové změny jsou naprosto nejdůležitějším nálezem v té prsní žláze, pokud by tam bylo nějaké ložisko, které by se mi nezdálo, tak by se muselo došetřit a takovou základní zase vyšetřovací metodou těch prsů je biopsie prsů. Příprava k ultrazvukovým vyšetřením není prakticky žádná, my nechceme po mužích ani ženách, aby nějak speciálně se připravovali. Když se cíleně vyšetřuje žlučník, tak je dobré být nalačno a když se vyšetřuje pánev, tak je dobré, když má ten pacient naplněný močový měchýř. Nemusí být úplně plně naplněný, tak aby měl nepříjemný pocit na močení, ale aspoň středně naplněný močový měchýř. Dobře udělá takové okno ultrazvukové, říkáme, a dobře se zobrazí okolní orgány, zejména děloha, případně ovária.
Co se týče onemocnění, u kterých to vyšetření provádíme, v podstatě je to obecně veškerá onemocnění dutiny břišní. Pokud jsou tam nějaké podezření, pokud je u pacienta podezření, že je někde zánět nebo nádor, nebo je třeba volná tekutina, volný plyn v dutině břišní, i toto všechno lze vyšetřit